Takže já vás vítám u svého třetího videa. Je to z nové hry jménem Nevíte mi ten lak, ale to víte, ne? Bandicam se rozjíždí. Právě jsem nahrál druhé video s Drakencem. Snad se vám bude líbit. Odkaz dám do popisku videa. A jdeme hrát, ne? Fistful of Facts je hra, která jede na Source Engineu. Ten Source Engine je zdarma ke stažení. Hra jede na Steamu. Stránku dám do popisu videa. A teď už jdeme zabíjet, jo? Co je na to? Jo, napište, co byste chtěli vidět za hru příště. Jestli třeba byste chtěli vidět Team Fortress 2 nebo Dungeon Defender demo. Au. Chytej nůž. Chytej nůž. Au. Tak mě zabil, ale no nevadí. Je poznat, že to je Source Engine. A jako hraju Team Deathmatch, teď se to jmenuje Shootout. Au. Tak mě zabil, no. Užiju to. Si pak vemu jinou zbraň. Potom. Jsem to koupil. Jsem jenom něčeho svůj výbušný, no. To je náš. No to snad ne. Ale zabil jsem ho. To je hlavní. Tohle brokovnice, i když to moc netváří, když mi vystřelí jednu kulku. Tak. Ty! Jinak se dá kopat, tak jsem se mohl všimnout. Tak si dáme snajperku, vezmeme vrásku na kus a dynamity. To bude sranda. Bacha, bacha, bacha. Jsem tím zranil svýho. To jde. Kde to je? Co? Teď otevřu bednu. A hačetu. Tak. No, tady prostě jen tak ničím věci. Se léčím vodkou. Ale to není moc vysvětlené, jako se mi motá obrazovka. Jo, tak to bylo trapný. On umřel mnou. To je trapný samou o sobě. Mě zabil. No a já bych to tady asi ukončil, bylo to trochu krátké video. Ale já to ještě chvíli nechám. No. No.
No, tak tady to ukončím. Doufám, že se vám video líbilo, i když bylo fakt krátké a ještě si dáme jeden život, až někoho zabiju, nebo někdo, až mě někdo zabije, tak to ukončím. Ještě to nebudu. Co toto je? Dynamit. Ok. Převáděj. To tam hodím. Hodím. Tam! Ne, já nechci umřít. Tam byl bandita. Co to je? Ne. Jo, zase. Jakmile se to mělo přiblížit, taky po mně. Ale bandita! Jo, mám aspoň asist. No, někdo tu má pumpovačku. Pumpovací brokovnice. Boží zbraň. Ne. Tak já to tady ukončím a mějte se smích.